Máš zájem zahrát si nějaký Brawl Stars turnaj? Xiaomi Brawl Stars lze budou díky švýcarskému formátu všechny zápasy naprosto vyrovnané. Zaregistruj se dole v popisku videa nebo mrkni na video v kartě pro více konkrétních informací. A více hraje až o 20 000 korun. Čas máš do soboty 3.9., kdy turnaj začne. Guys. Jo. Dneska je tady video o updateu. Ano, správně! Tento update je 45. update, to je úplně neskutečný, ty vole. Vůbec se to nezdá upřímně. Loading screen celkem pěkný, OK. Jakože celkem, dost se mi líbí. A co tady menu? Krásné. Jo, pěkné. Ještě koukneme na songu. Asi taky not bad. Co tady máme za mody? Jako, mody asi nové nic, že? Protože ten mod přijde až trošku později. Počkej, proč mám na tohle sakra tolik? Jo, aha, jako ukazuje všechny mody, jo. Nebo, what, co to je? Jo, to je jako duo, aha. Co tady v shopu? Jo, některý ty player icony jsou fakt pěkný, ale s mým počtem gemu já nemám ani na Brawl Pass příští, takže kupovat nebudu. Co tady za skiny? Nic zajímavého asi. A teoreticky můžu koupit megaboxy, protože chybí mi Eve stále a jo, já to asi koupím, nebo necháme si to na trošku později, ok? Koukneme na mapy klasicky. Já Gamegrave koukám často, ale jakoby upřímně mě to většinou moc nezajímá. Jo, tady můžeme vidět environment. Skull Creek má tento environment. To samé Sorcet Stone, ok, to vypadá reálně mega pěkně. Double Trouble, počíkám, what? Předoslo jenom 7 map, to mi chceš říct, že si teďka sezóna potrvá 8 týdnů. Tak se každá z těch map stihne za jednu sezónu protočit 8krát. Si děláš prdel, ne? Okej. Okay. Myslím, že je trošku přehnaný, upřímně. Jako přehnaný. Mohli tu nechat těch map víc, teda. Okej, okay, tady. Nevím, jestli je něco nového. Na Brawl můžem kouknout. Kam, proč všechny mody, kámo, mají tak málo map? Okej. Okay. Dobře, jdeme na to, okej. Okay. První koupíme tento megabox. Boom. 9. Jo? 9 by asi šla, hele. Jako asi se nezlobím upřímně, 9 je dost v pohodě. Obzvlášť, když tam nebude Gear Token. Což doufám, že nebude. Ale to jsem byl samozřejmě až moc naivní. Ale na tu Eve tam je šance. To první to samozřejmě není, to bylo úplně jasný, nemůže to padnout před tou Eve. A teďka Eve high, boom. Okej, okay, pořádku, nevadí, 2 gadgety, jeden z toho na Griffa, což je možná ten nový, druhý na Bonnie, chci konat na šance, jo, to je epika, to by mohlo padnout, ještě 2 megaboxy, 7, bez gear tokenu, super, tak to jsem nechtěl úplně, druhý megabox, boom, prosím. Ne, já jsem fakt chtěl tu Eve, kámo, já jsem fakt strašně doufal, že padne. Tak to je trochu zklamání, no. A co se dá dělat? Jako není žádný nový mod, tyjo, po zase nějaké době. Tak já nevím, kámo, co si zahrajem, jako. Zahrajem Brawl Ball, nebo na co chcem kouknout ještě? Co mají v news? Sam mě nezajímá. Ano, tady máme skiny. Je to řeknu takhle. Brawl Talk byl dobrý, update už je horší. Ne, jako v updateu není nic zajímavého. Ono bylo fajn, že s náma mluvil třeba do budoucna, jo, ale tady jako to nevidím moc co zajímavého upřímně. Takže vezmem koho? Vezmem Fanga. Ne, vezmem Groma. Na něm mám 3 questy. A vezmem ho v Brawl Ballu. Tak to zkusíme. Proti nám je Ash, Colette a Rosa. Okej, doufám, že to trochu půjde, protože Groma se není úplně brawler, s kterými to dvakrát jde. Nebudu kecat, tak nahráme tomu Lowovi. Chce, abychom jim to tady zničil, výborně, úplně celé to teda jsem nezničil, ale aspoň jsme zabili toho Lowa, což je taky samozřejmě super. Teď můžeme jít pro tohle, nahrát tomu Lowovi, okej, okay. Ještě tady dá tohle a bum, teďka to nahrá tomu Lowovi, výborná přihrávka a what a assist, kámo, jsem playmaker jak Leo Messi, fakt, kámo, nejlepší playmaker, to jsem já. Tak, dáme ulti, super, tak, cípně, výborně, a ještě ta koleta, ať zdechne, výborně, nevím, proč děláš trickshot jako takhle v této situace, ale v pořádku, to bychom měli vyhrát i tak, upřím, super, děkuji moc, kámo, fakt, vážím si toho, hrozně jsem to chtěl takhle přesně, co má Grom za gadget, a, co to je, jakoby já už jsem to asi párkrát omylem použil, jo, ale pořád jsem nepřišel úplně na to, co to dělá, bum, ne, já jsem to nestih, a on by proto asi stejně stihl přijít, tak, Ashe bych zabil, to je super, že jsem je
napadlo, koleta. Dobre, ja to dám třeba tady, nevím, jestli nám to zvyšuje rychlost, damage nebo co, ale nechám to tu. Nebo jakoby nemám důvod to ničit, jo. Výborně, vyhráli jsme. Co máme za ty questy vůbec, mohl jsem se podívat. Viny, killy a damage, okej, okay, dám ještě jednu hru, možná dvě. A kolet není dead, okej, okay, v pořádku. Co teď? Ano, super, okej. Okay. Grimerian je taky trošku zajímavý brawler, jo, není to jenom o tom, že se debilně ovládá, ale jako, když si na to už zvykneš, tak je to trošku v pohodě, ale pořád je to thrower, jakoby, že jo. Těmito brawlery se nevždy hraje nejlíp a potřebujete k tomu dost často dobrou mapu. Jo, to jsem asi posral, já vím. Teďka tady dáme takhle ulty a gol nedáme, protože tam vlezla ta koleta, že jo. No ne, kámo, to jsi posral. Takže dáme tu tohle, nevím, fakt nevím, kámo, co to dělá, napište mi to do komentářů. Pro algoritmus a navíc mi tím celkem pomůžete, protože by mě to reálně zajímalo, jo. Okej, okay, tak a teď je to gol, ne? Není? Hop, výborně je, ty vole. Tak, takže ulty dáme, bum, bum a ty ještě zdechni, výborně a to je win. Okej, okay, tím pádem bych to asi ukončil, splnili jsme dva questy, já si to splním ještě mimo kameru, protože bych chtěl dokončit Brawl Pass, jo, ale nevím, jak mi to vyjde, protože už nezbývá moc času, takže uvidíme. Brzy se můžete těšit na videjko, kde jsem hrál s Otisem, dokud jsem s ním neprohrál, v každém módu, měl by asi vyjít pozítří. Dejte like, odběr, sdílejte, napište do komentářů třeba hashtag hledá se Eve, pokud se to dokoukali až sem. Ukážete mi, že vás videjko bavilo a pomůžete algoritmu. Loučím se s vámi a u dalšího videjka, ahoj.